Dobrý večer. Tak my víme, že každý zápas je pro nás teďka, co se do tabulky týče a co do zisku bodů, takže je pro nás obrovský jako důležitý. A my jsme se dneska zvolili 5-3-2, trošku jsme změnili to rozestavení, tak aby jsme byli trošku kompaktnější a dokázali být hodně u sebe a tlačit na míč, protože Slávě samozřejmě má velice pohyblivý a rychlej tým a my úplně velkou jako rychlosti vzadu neoplýváme, takže jsme to chtěli hrát na to, že budeme v tom pozorní a myslím, že kluci v tom odehráli velice poctivý zápas. A po zisku míče být přesní, ale v první 20 minut se nám to vůbec nedařilo a proto jsme byli pod docela velkým tlakem. A i když jsme měli první šanci, kterou neproměnil Štěpánek po takovým autovým vazování a dohrávce, tak jsme pak prohrávali 1-0. Myslím, že kluci se do toho pak obuli ke konci poločasu, jsme zvládli vyrovnat a ten závěr toho prvního poločasu byl, myslím si, že poměrně přesný a dokázali jsme mít i více ze hry, ale ne na moc dlouhou dobu, byl to opravdu takové kratší pasáže. V druhé půli, tím, že jsme hráli 1-1, nepotřebovali jsme nějak moc toho měnit, tak jsme v tom chtěli pokračovat a myslím si, že jsme z těch breaků měli, myslím, že zajímavé tři situace, které jsme mohli dostat do brány a mohli jsme ten zápas zavřít. Protože soupeř vlastně šance, který měl, tak buď tam potom byl nějaký faul, nebo tam byla ruka, takže si myslím, že neměl nic velkého, z čeho by měl dneska brát to vítězství. A my jsme v tom druhém poločase k tomu byli trošku blíž. Takže kluci myslím, že zahráli poctivý výkon a si se to stačilo jenom na bod, ale myslím si, že do té konce sezóny, do těch dalších dvou utkání, Je to dobrý počin a že z toho využijeme prostě nějakou energii k tomu, aby jsme zvládli ten závěr sezóny. Děkuji. Teď poprosím o vaše dotazy. Trůčka z Brandskorinku rovnost. Vy jste dneska postavili jako hodně zkušenou sestavu, ale hodně to asi souviselo i s tím středečním utkáním mládežníků kvůli zemistrů. Ano, tak ono nejenom to, že prostě jsme nevyhrávali ty zápasy, tak i to, že kluci se dostali do jůslík a že máme nějaký zranění, tak samozřejmě dostali jsme se do této situace, která pro nás není úplně komfortní a vždycky na konci, ať podzimu nebo jara, je to složitější prostě jak s tím dohrávat, ale my se teďka zdraví držíme, nicméně toto nám hodně ovlivnilo, jakým způsobem střídat, jak s tím nějakým způsobem manipulovat, aby jsme byli čerství. A vlastně tím, že kluci hráli ve středu, tak ta sestava, která teď vlastně celý týden trénovala, a věnovali jsme se tomu záměru do toho utkání, tak jsme taky nastoupili a vlastně odehráli jsme tak vlastně 70 nebo 80 minut toho zápasu a myslím si, že kluci k tomu přistoupili dobře. Mohli jsme jim přesnější, to si myslím, že je takový to negativum toho zápasu, že nějakých 30 minut toho prvního poločasu jsme nebyli úplně přesní a proto jsme se nedostávali do hry a neměli jsme se ani kdy odpočinout. Vy jste přenechali dneska tak nějak držení míče hlavně Slávy, bylo to proto, že jste tušili, že nahánět ty mladí hráči by asi nebylo úplně ideální? Jo, tak já jsem to v tom úvodním hodnocení říkal, je to prostě o tom, že jsme si byli vědomi toho, že Slávy je hodně rychlá a mají velice dynamický hráče, ale zase v kombinaci do zahuštěného bloku mají s tím problém. A ten další záměr byl po zisku míče být přesní a buď dohrát nějaký break, nebo udržet míč, aby jsme se na něj mohli odpočinout. A to se nám prostě v docela velkém časovém úseku toho zápasu nedařilo. A proto jsme běhali hodně bez balónu, což pro nás je dost jako nezvyklý. A samozřejmě i pro ty hráče, kteří jsou takto zkušení, tak je to pro ně někdy jiná role, než prostě být na baloně a my chceme být na míči. Ale prostě dneska jsme to tak zvolili z různých důvodů, které jsem tady jmenoval. V závěru, tak nám přemýšlel jste nad tím, co je důležitější, udržet ten bod nebo to zkusit zofenzivně dít se za těmi třemi body? Zofenzivně už bychom na to asi neměli sílu, to musím přiznat, že prostě na to bychom asi grády neměli. Takže soustředili jsme se určitě na to, aby jsme pořád byli a šli za tím naším cílem být kompaktní a prostě Slávy do něčeho nepustit. A myslím, že se to vyplatilo až do konce, protože ty dvě šance jsme měli v závěru utkání a mohli jsme to zlomit na vlastní stranu, což se jako nestalo, ale tak věřím, že aspoň ten bod nám dá jako energii do těch dalších dvou ligových utkání, aby jsme to zvládli a měli tady v tomto nějakou jako pozitivnější energii. Když se dotknu té středy, která vás čeká
utkání se Spartou, hráči se samozřejmě těší, jak to třeba máte vy, jde se na takové utkání těšit, jako z pozice Já určitě. Já si myslím, že i Sparta se těšila na Manchester City a prostě ten zápas je určitým způsobem, samozřejmě tou výkonností rozdaný, nějaký favorit tam je, ale každý zápas prostě můžete nějak hrát a my se budeme snažit ten zápas prostě jít k němu maximálně poctivě a na druhou stranu si ho i užít a budeme mít už k dispozici více hráčů, aby jsme ten tým víc prostřídali a vytvořili si nějaký pozice k tomu dalšímu utkání. Ale přistoupíme k tomu maximálně zodpovědně, stát se může cokoliv a my se o to určitě budeme snažit. Jako přeho Skarlovi Univerzity, já bych se chtěl zeptat, trenére, zase je to doba bohužel bez výhry, tak čím to je, že se v letošní sezóně zatím na tom domácím hřišti tolik nedaří? Tak ono, já neberu ten fotbal, že hrajete doma nebo venku. Samozřejmě doma je to pro domácí fanoušky, přijde jí víc a hlavně pro ně se to hraje a my jsme rádi, že chodí a že jí dneska skvěle fandili. Ale prostě my chceme být, nebo naše hra, naše snažení prostě jde k tomu, aby jsme byli dominantní doma nebo venku. Jo? Samozřejmě já přiznávám, že jsme věřili, že prostě se nám to zhoupne daleko dřív do nějakých lepších výsledků a tím pádem do té energie toho týmu a že se nám bude dřív víc dařit, ale ať neposilama nebo zraněníma, anebo třeba, že jsme ztratili opravdu zápas, jako byl třeba Výškov nebo Zlín, tak si myslím, že toto byly takové jako zásahy, které určitým způsobem, i když ten tým, dejme tomu papírově, je v té soupisce je velice kvalitní, bo je kvalitní o to, abyste hrál prostě o tu první polovinu tabulky určitě, tak se vám potom ta energie mění a ne všechno se prostě daří. A jestli je to doma nebo venku, tak je to určitým způsobem jedno. Takže my teďka pracujeme na tom, aby jsme ten tým udrželi koncentrovaný, aby měl energii, jsme zdraví, což je prostě obrovsky důležitý a ti kluci tam teďka sedí, samozřejmě nejsou úplně šťastní z toho, že jsme uhráli jenom remízu, protože chtěli to zvládnout jinak, ale musíme jít kousek dál zase, jo, a příští týden nás čeká zápas v Ostravě a věřím, že se na něj jako dobře připravíme, že ten zápas na Spartě zvládneme bez nějakých zranění, aby jsme opravdu se mohli potom zase připravovat na neděli. A to je pro nás teďka důležité, aby jsme šli zápas od zápasu. A teď už se nemůžeme moc dívat dozadu. Jo, tam už nemůžeme na ničím plakat, ale prostě pracovat s tím, co nám jde. A i dneska v tom zápase jsme ukázali, že jsme tam našli určitý pasáže, kdy jsme byli kvalitní. Takže je to jenom remíza, je to samozřejmě škoda, ale lepší než prohrát a prostě jít dál. Když jste nakousil tu náladu v týmu, tak je odlišná třeba od těch mladších hráčů a od těch zkušenějších? Tak teďka jenom, když to vezmu ten poslední týden, tak samozřejmě byly tam ty emotivní zážitky té Youth League, mládežnické ligy mistrů, kdy kluci se na to těšili vlastně úterý, středa, prostě byli tam, zase cestovali, včera se vrátili, trénovali s námi, vlastně trénovali jsme dohromady, takže ten trénink nebyl třeba úplně takto plnohodnotný, jak by to asi třeba bylo potřeba svědem tomu dnešnímu utkání, ale prostě ta šířka toho kádru to takto teďka prostě dovoluje a prostě kluci přijeli i s dobrou energií, že mají dobrý výsledek pro tu odvetu a dali tomu tréninku profesionálně maximum a prostě soustředí se, myslím, že poslouchají ty starší hráči, že ta komunikace i díky tomu, že s náma je jako nový asistent Pavel Zavadil, že je tady i Honza Polák a jsme tam všichni dohromady a bavíme se s těma klukama, tak prostě snažíme se co navíc pozvednout. Neříkám, že tam prostě jucháme, nikdo jako nejuchá, ale prostě je tam vidět, že tam je koncentrovaná nálada a že všichni lidi, včetně PR a celého realizačního týmu, prostě dělají všechno pro to, aby hráči ze sebe dostali co nejlepší emoce a byli co nejlepší připraveni. A k tomu samozřejmě vždycky nejvíc vám pomůže k tomu výsledek. Jo, my jsme dneska po něm i sahali, já myslím, že kluci to cítí, ale ještě je potřeba si udělat něco víc. Takže máme na čem pracovat. Ještě tam poslední domácí zápas podzimu vás čeká doma s Opavou, což je hodně nepříjemný soupeř, který hraje o čelo tabulky. Budete se na ně nějak speciálně připravovat? Tak teď máme Spartu, pak máme Baník, takže uvidíme, jaký budeme mít možnosti tady po těchto utkáních a v jakém rozpoložení budou oni. Já si myslím, že
že každý zápas je kvalitní, my si věříme do každého utkání a myslím si, že prostě chceme hrát fotbal a prostě hledáme opravdu ty pozitiva v tom, aby jsme ty hráči dobře naladili. A to se ukáže za 14 dní, jako já myslím, že to je daleko, dobrá otázka, musíme myslet samozřejmě o 2-3 kroky dopředu, ale prostě to je teďka ještě strašně brzo a my vždycky teďka prostě musíme vycházet z toho, jaký máme možnosti, jak se doplnit z Bčka a jak trénovat, jak hrát, prostě jak dělat ten přerod, který vlastně nastává a spoustu věcí se řeší za pochodu a není to jenom prostě o těch utkáních, ale pro ně děláme maximum.